NBC, Karmín Korb proti Movistar Raiders. Tome, co nás vlastně dneska čeká? Jo, bude to veliký, hlavně v rámci té arény těch fanoušků v Montpellier, bude to fantastický a já se nemůžu očkat na to, doufám, že budeme dostávat v rámci audia i fanoušky, to si nejsem jistý, nebo jenom uvidíme takhle vizuálně, budeme se to muset domyslet. Ale jako tam to bude burácet ve Francii. Bude to skvělý domácí crowd pro Karmín Korb. To všichni považujeme jako velkou výhodu pro KC. Do toho grand finále zase o to větší na tebe tlak, takže nemusí to být vždycky jenom takhle na jednu stranu, ale věřím, že i pár fanoušků Movistar Riders se najde a že budou pořádně fandit a že to že zkusí taky, aby je šlo slyšet, že jo, mezi tím obřím francouzským crowdem. A my doufáme v zajímavou sérii a i když oba máme jako Karmín Korb jako favority, přece jsou to trojnásobní vítězové MMA Masters a teď vypadají, že mají skvělou formu, tak i Movistar Riders i zatím nebyli úplně třeba nejvíc otestovaní během playoffs a tohle bude ta nejvyšší zkouška, kterou Movistar Riders dostali, tyhle MMA Masters, o tom žádná. Hele, rozhodně ten příběh se tady píše úplně sám. Karmín Korb jsou jednička z francouzské ligy, kteří probruslili celou LFL. První místo v regular season, potom playoffs dvakrát proti BK ROG, prvně 3-1, potom samotný finále 3-0 a Karmín Korb vypadali zatraceně dobře. Potom přišli MMA Masters, kde byly ty dvě prohry proti Italům, proti Matsko eSports, a Karmín Korb museli proti vlastně všem našim předpokladům bojovat proti Natives ještě v tiebreakeru a potom i ten duel Istanbul Wildcats, opravdu Karmín Korb za sebou mají obrovskou cestu, ale na druhé straně i Movistar Raiders, kteří tu regulární sezónu tak zvládli z druhého místa, bojovali tam ještě v tiebreakeru, potom prohráli s Bizony, prohráli s Randomem, ale našli potom i ty samotné MMA Masters a ty jsi to už zmiňoval. BK ROG v TBO 5 se nebo Movistar Raiders vypadali, že našli perfektní recept. Bylo to hodně přes botlane a potom Matsko eSports možná byl ten vlastně nejlehčí semifinálový duel, ale já upřímně, i když na papíře tak všechno říká Karmín Korb, tak já reálně i věřím, že by Movistar Raiders tady mohli vyhrát a už jsme to několikrát viděli. Crowd je jedna věc, ale pořád je na tebe i obrovský tlak. A hráče z Movistar Raiders, to jsou kluci, kteří spolu třeba Freskovi, Supa Alvaro už hrajou dobrý rok a něco. Ještě i potom v jiných týmech před Movistar Raiders, tak tahle trojice spolu hrála ve Španělsku. A je to vlastně to nejvíc, co tihle hráči zažili. Je to takhle obrovský event a my víme, že když se stane přesně takovejhle scénář, tak třeba tým Brut dokáží šokovat i na té obrovské stage. Takže jasně, moje predikce nebo kdybych měl říct spíš Tutově, kdo vyhraje, půjdu pro Karmín Korb, ale ani za nic. To není tak, že by Movistar Raiders v mých očích nemohli dneska vyhrát. Jo, je to tak, rozhodně v tom všem souhlasím. Já jsem se zatím k tomu ještě kochal tou krásnou stage, kterou tady můžeme sledovat. A že je to svěží, že jo? Že pro nás, ať už v rámci MMA Masters, že tenhle split, tenhle rok máme poprvé to spojení, kdy se finále MMA Masters hraje těsně předtím úplný vyvrcholení LEC a stejně tak je ochutnávka toho, co nás čeká zítra a pozítří o víkendu během LEC v téhle fantastické aréně. Jo. Mám z toho radost, že jo, protože pro tohle žijou hlavní hráči. Yasuo Senna, víme, že KC hrajou specifický botlinky. No, Nýra to tentokrát nebude, tu Movistar Riders skrtli rovnou šátku draftu. Ale víme, že tahle série bude draftově určitě zajímavá, hlavně směrem do botu. Zase na druhou stranu Movistar Riders mají tři picky, které asi instantně spojím se všemi hráči individuálně. Yep. Renekton pro Markio, Ismana Sejuani, Zeri pro Supu. To jsou největší komforty, stejně taky Alvaro na Rakanovi. A myslím si, že draftově máme skvěle rozehráno a takhle mě to krásně namnazuje na tu první mapu. A Kaliste na Josefovi, ne? Tak to bude zábava, na to jsem mega těším. Jo, já taky. Já do toho jdu s tebou a jsem rád, že jsi zmínil i tu Sejuani, i Renektona. Tohle je něco, pro co Isma kolikrát chodil i na first pick. Opravdu ti hodně heavy gankující jungleři pro tohohle borce a hlavně za mě Zeri, jo, jako měli jsme týmy, který Zeri trošku nehráli, byla lehce ignorovaná. Pak jsou tady ale za mě dva hráči, kteří pro Zeri chodí s
skoro vždycky. A samozřejmě ještě bychom mohli klidně připomenout Avru z týmu GTZ, který pro Zery chodil, ale z té úplné špičky je to Kalista a Supa. A za mě po dlouhé době taky souboj dvou botlinek, kdy Karmin Corp, víme, že Targamas hrál minulý rok světový šampionát a o Kalistem se mluví jako nejspíš o největším talentu v rámci Marksmanu v momentálním IRL i díky tomu, že pár dní, týdnů zpátky měl teprve 17 let, takže tohohle kluka určitě čeká obrovská kariéra. Ale na druhé straně Supa a Alvaro, dvojice, která spolu hraje neskutečně dlouho. A kdybych měl říct hráče, který mě nejvíc překvapil, tak Kaliste je za mě trochu jiná kategorie, ale za mě je to Supa s Alvarem, nebo vlastně botlinka Movistar Raiders. Když se na ní podívám, tak bych řekl, že tohle určitě budou kluci, kteří se budou chtít předvíst. A není úplně tajemstvím, že v finále MMA Masters je asi ten největší zlatý důl na talenty do LEC. Tak jo, dostali jsme takový bombastický hudební úvod a myslím si, že bychom každou chvíli měli jít na rift. Už víme, jak na zítřek, ale jo? Díky tomu to tenhle pravda. Přechod jestli to bude teď, stejně. Máme no, naučený. Jako na MMA Masters. Wow, ano, vypadá to moc pěkně. Jako ta stage je naprosto, naprosto famózní a myslím si, že i po tom, co tady teďka budeme 3 dny v kuse, tak mě to neumrzí, takže na to furt budu koukat s úžasem. Fanoušci ti už jsou připraveni rozjet pořádný kotel. A to, že když jsme tam měli záběry na tu celou ariéru, ariéru, to jsem vytvořil dobrý slovo, na celou arénu, tak že to bude pořádný válec. Grand finále má Masters. Byla to francouzská hymna? Je to možný? Je to možný. Já ani upřímně se přiznám, že bych asi ani neproznal francouzskou hymnu, ale... Ono je to hrozně potichu. Je to dost možný. Ale využijeme chat, tam určitě někdo bude vědět. Tak jestli víte, jestli to byla francouzská hymna, nebo nikoli, klidně nám to dejte hned teď vědět. Tohle je docela tvrdý, když jako jednička ze Španělska přijedeš do vyprodané francouzské arény a první, co vlastně slyšíš, tak je francouzská hymna, všude francouzský vlajky, ale o to víc, my jsme se bavili, že Movistar Raiders, na ně samozřejmě tlak je to finále MMA Masters, ale mají tu výhodu toho underdoga a tu za mě tady musí využít. Level 1. Zatím nikdo se nám tady úplně neurval, že bychom chodili po nějakých invadech, jenom nějakých pár ward položených, Fairly Game máme něco pokryli. Prostě se takhle projde. Vidíme start s D-Shieldem pro Kalisto, samozřejmě bude často poukován tou Zery a Yasuo jako milý postava na botlane, výjimečně, tak to nebude mít určitě jednoduchý ty první levely. A já jsem teda hrozně zvědavej, jaký byl teda ten hlavní důvod, proč Yasuo byl zvolený, protože můžeme jako vidět, že Windwall tady určitě má nějaký využití třeba do té Sejuani. Můžeš dostancovat určitě proti Rakanovi, samozřejmě Windwall i proti Zeri. By měla vlastně kompletně možná jenom ten right click nebude blokovat, ale samozřejmě i Qčko, její basic ataky z té ability tak blokovat bude. Takže bude to hodně o té Windwall a i o té mobilitě. Zatím Casey teda berou push takhle ze startu. A je to celkově ta nejzajímavější linka, protože Casey zase hrajou něco trochu unikátního, což už s nimi máme spojený, jako hlavně skrz tu Neelu, ale asi nás to úplně jako brutálně nezaskočilo, že tady Casey něco uvařili s tou Senou, ale Supa má svou Zeri. Jo, ale my jsme říkali, nebo pojďme se o tom pobavit až po prvním genku. Jestli Yasuo a Sena něco nemají, tak je to úplně příjemný obehrávání Sejuani genku. Isma pořád vyčkává, Alvaro hledá velký knockup na Kalisteho, ten má stále flash, Isma ale flashuje jako první, co to W, Kaliste by měl být venku, ale ty životy, ty tady teď K-Corp úplně nemají. Jo a Targamas skvěle zahráno, Targamas body blokoval celou dobu, aby Kaliste nemohl padnout, Isma to hrál sem pásky s tím flashem, protože nejprve flashoval a pak čekal na Q-čko. No ale když před ním stála Sena, no, tak to Q-čko neprorval na to Yasuo a nemohl naskočit na Kalisteho. Pořád na samozřejmě si myslím, že fajn. Marky zatažený podvěž, tady docela zariskoval. Nakonec ale vlnu má nastakovanou. A životu stále dost, aby mohl hrát dál tu 1v1, ale jde vidět, že Movistar Raiders chcou toho Yasua trestat. To nejdřív a udělat tohle Yasua, že jo, klasickýho Yasua ve všem týmu, což znamená 0-10.
Ale my víme, že K-Corp toho hrají poměrně dost. Asi ta úplně první varianta byla Neela spolu se Senou. Potom nám ale Kaliste ukázalo, že Neela může hrát i s Rakanem a teď nám Targamas ukazuje, že může hrát Senu s Yasuem. A myslím si, že K-Corp taky hodně využívají toho, co my jsme říkali u té Neela s Rakanem. A to je to, že enemy týmy zas tak často jako asi Yasuo se na botlinky skrimovat nebude. A K-Corp, pokud se dokážou prosadit to, co se svojí botlinkou chtějí dělat, tak je to obrovská výhoda. Protože ty vlastně tohle máš naučený, tohle jsou tvoje skrimy, ale Movistar Raiders kolikrát Supa s Alvarem hráli do Yasuo se na botlinky? No, je to tak, je to... Mně se novýho naštěstí Yasuo potkáváš častěji, že jo? Na rozdíl ten Neela, že jo? Neela, to je pravda. Je to hodně specifická, kdy se hraje v kompetu, ve skrimech, solo queue. Seš jako rád, když víš, co dělají schopnosti toho čampa. U Yasua to je jako postavička holka, kterou hráči moc dobře znají, takže tam si myslím, že pořád určitě, že jo, ten faktor, že jo, toho překvapení tam nějaký bude, ale že zase takový obrovský nebude, takže z tohohle si Movistar můžu odechnout tu Neela, že jo, myslím si, že to bude permaban po zbytek série, že nám Neela možná jednou neprojde, že ten strach je tam velký, tohle postavy, ale zatím jsme tady měli jeden pokus o gank, ale žádný větší točky, Kabošár ten se vrátil pro Bramblevestu, Tormail Rush na Kesanteo je docela tradiční, v tomhle matchupu, co jsme mohli vidět, a funguje to dost efektivně. Do toho krokouše, takže to s tím už asi si myslím, že můžeme počítat. Od Kabošarda na medu, Freskovi se udržel na CS-ku, což ze Sejlese proti Azurovi. To je rozhodně příjemný zprávy, Kaliste nám tady trochu bruslí a čeká se trochu jíst na ten level 6, ale když se dorazí Synchrof, tak klidně můžeme fightit i dřív. No, Alvaro je hodně vytažený, Battledance mu skakuje do bezpečí, ale Supa bude muset flashnout a flashuje rovnou k té zdi. Tohle je síla, kterou Zeri má, ale Alvaro bohužel pro Movistar Raiders nikoli a je to Synchrof, který s prvním dobrým genkem bere First Blood pro Carmine Corp a bere ho rovnou Targamas. No, okamžitě všichni hráči KC jsou nakopnutí, protože slyší jenom ohlušující fandění a radost fanoušku KC, vážně francouzských fanoušků, co tady v Montpellier máme. Uvidíme ten gank od Synchrofa. Jo, Alvaro si nezvolil úplně dobrý moment na to hrát agresivně. Izma sice byl blízko, ale Synchrof tady byl dřív, fakt když Supa dobře odbrusil a letěl přes tu dlouho zeď, samozřejmě velká síla Zery, to se těžko trestá tím éčkem, no tak Alvaro takový štěstí neměl. Peníze jdou pro Targama, sice je to support, no ale cenu ta se rozhodně neodfrkne nad tím, že vede teďka o 800 celkově, protože je to ten kill plus samozřejmě peníze z těch duší, co sbírá. Bude hodně důležitý, aby nám občas vyskočil i ten graf bokem, kolik třeba Targamas bude mít navíc peněz ne nad Alvarem, ale nad Supou. Protože to, že Senna víceméně vždycky bude víc proti Rakanovi, proti těm tradičnějším supportům, to víme moc dobře, ale otázku je, jaký potom bude to samotný value. Zatím vidíme, že na nákupy je to hodně even. Pro Kalisteho i Targama je tam dokončená bota. Longstar k dobru dokonce, Alvaro teď spatří. Veřici hráčů Carmine Corp, jak už se motají kolem draka, nebo dělají vizi do řeky. Isma a Freskovi jsou ale připraveni reagovat. Tak, Alvaro kouká, že by třeba chytil Targama, se nám může být zranitelná, ale Targama se jenom pobíhá na své kamufláži a nenechává se naskočit od Movistar Raiders, nebo kamufláž, ale nějakou spellu. To asi jenom odskočí, no to je snadný, jediný, co si musíš dělat, je tornádo, to když je tam ready, jak by tě mohl vyhodit. Zastavit ten dash. Dnes má docela hluboko v nepřátelské džungli. Ty hráči KC už na něj obrousili zuby, ale jsme věděl, co se může dovolit. Jenom se stáhne. Jen do botu, kde ale Kaliste dopušoval vlnu. Je to dobře. Tožne kvéčko, schová se jmenuje ona. A oba týmy opravdu se zatím nedopouští. Žádných velkých chyb, tohle je hodně metodická hra. O tomu celku od těch dvou nejlepších týmů, co tady na Masters máme. Ale zatím to vyústilo jenom jeden jediný kill, Drake stále naživu. Herald tam bude za 10 vteřin a s tím Heraldem si myslím, že to trochu roztočíme, že to trochu nakopneme, protože o toho bývá většinou větší zájem než o ty Drake. Jesma je ale pořád na své spodní straně jungle, zatímco Synchrof teď spatří díky kontrolce i nějaké ty kempy a rovnou Heralda začíná. Jesma se sem nemá úplně jak dostat. Freskovi portí na midlane až v tuhle chvíli, zatímco Seiken, ten už na medu nějakou chvíli je. Je tam Lost Chapter i zapušovaná vlna a Marky by na to byl sám. Spatří pouze tu dvojici hráčů Seiken a Synchrof, jak Heralda berou, ale dokonce Synchrof tohle respektuje a Markyho pohyb stačil na to, aby Carmine Corp byli vyhnáni.
A Casey moc dobře vědí, jak silný v tuhle chvíli je Renekton nebo Silas oproti Azerovi, a tedy Heralda pro chvíli budeme ignorovat. Patrná hra pokračuje, žádný z neutrálního objektu nepadl, teď je to Izma, který to Heralda startuje, ale Synchro by se tam s ním mohl docela brzo potkat. On stáje s potlakem na botlane Supa, co má pod půlku životu. Tohle dva dvojka, kterou těžko může řát, Alvaro zkouše menší trade, ale víc toho nebude. Tak na čapla Kabošár, to je tady Izma, aby to vytrestal. Jo, Izma odignoroval Rift Heralda, Kabo to bude zkoušet přes all out, ale tahle Glacial Prison! Kabošár Dane nachází a díky tomu top laner Karmín Corp utíká pod svoji věž. Marky bude mít ten tlak, ale kupuje to čas i do toho Heralda. Torgamas a Kaliste, tornádo trefený, Supa musí vyultit, ještě tohle Supa hraje s minimem životu, je tam 19, v tuhle chvíli už stopká Targamas, to zkouší hrát, ale Targamův damage stačit nebude a Supa si odnáší první kill pro Španělsko. No ale že to bylo na ostří nože. S obou stran tady to bylo o jednom autoataku, jednou spellu, který kdyby se podařil, jak by to byl kill. Kaliste nemá flash? Kaliste zůstal na lince, když neměl žádný životy a bez flashe. To nehraješ, Kaliste ještě párkrát tam tady probruslí, zkusí vyčistit vlnu ještě předtím, než padne, ale Alvaro jako správný support daruje tenhle kill. Kaliste teda jako dobrý tanečky, už se vás ještě něco vykouzlí u Heralda, ten se padl. Marky. No, Movistar Raiders, oni nemají jak toho Heralda vzít. Seiken tohle zvládá ubránit. Targamas už je poblíž. Isma má svůj flash a Movistar Raiders tedy za použití summoneru neutíkají. Seiken a Targamas dorazí Ismu. Herald, ten padl a padl pro Movistar Raiders. Není sebraný, ale K-Corp teď úplně kromě draka vlastně nemají co brát. A drak v tuhle chvíli je poměrně pozdní. Není to úplně ten nejbrštější objektiv. A stejně, Karmín Corp teď nemají ani dostatek hráčů na to, aby se na draka pustili. A zatím teda šílená hra, z začátku opatrný, ale je vidět, že všichni hráči se tady chtějí předvíst. A je ty individuální play opravdu stojí za to. Jo, ty poslední play, to je vončo, na to já jsem čekal, až to trochu rozproudíme. Ať se arena může natknout pro akci, protože proto tady jsme. Volna Heralda teda, ten smite byl hodně close, nebo spíš ten smite se nepodařil, protože ten hrál byl na 80 životech. Nakonec Movistar Raiders aspoň ho nestratili. A máš pořád peníze a expy ze zabití toho objektivu, takže to se počítá. Není to úplně, že bys odešel s prázdnou, když tam to oko zůstalo, ale Targama, který s tím kvéčkem, s tím long rangem zvládl dorazit. Teď ale se potká s Freskovým, netrefený chainy, platíme dále tady Synchro. Tam Dawning Shadows pro Freskovýho, Synchro je relativně v problémech, Alvaro chytá rovnou Supa dva hráče a tady už je Supa. Rovnou použitej exhaust na Zeri, toho poškození najednou Movistar Raiders na ten začátek nemají tolik. Supa bude muset flashovat, ale flashuje spíš do jungle týmu K-Corp a je si moc dobře vědom toho, co se Zeri může a musí dělat. Isma pokračuje dál, Seiken jde do flashe Freskovi, nemá ale úplně moc many a tohle tornádo už by mělo stačit. Kaliste si odnáší kill a tady Movistar Raider s minimem životu musí eskortovat Freskoviho a Supu a Karmín Corp znovu aspoň ten jeden kill naspět našli. Ale šílený, šílený. Movistar Raiders, jo, jestli jsme se bavili o tím, že budou nějak vystrašení tou arénou, tak tyhle invady nám jednoznačně dokazují, že určitě nejsou. Jo, a to je super to vidět, že ani jeden z týmů nehraje nějak úplně třeba mimo svůj komfort. Tady vidět, že opravdu týmy to zatím cítí a jsou v té ráži, že jo, hrajou svou hru. No, vždycky střídáme takhle úder za úder na top lane. Jo, zná ultimátka od Kabošarda, to se mu zase tak nepodařilo do Markyho. Tady znovu uvidíme, pocházíme dem, OK, který se potkal s Freskovým a to bylo ono to bylo hlavně napřed, protože ten kill ještě nepadl, takže víme, že se budoucnosti. Jo, my máme to se Clayboard, protože 4 killy pro K-Corp už padly. Jo, a tak to, na to se snad ucízujeme Master z produkce mrknou. A z toho se tak moc trápit nebude, že jo, no, je tam o kill míň. Žertovem, drak je naživu, to je pro nás dost možná důležitější. Star Riders se pozicují, ale jsou tam dvě dobrý vardy, který sice za chvilku vyprší, ale navaží Casey aspoň informace, kde se Movistar Riders zhruba nachází. Synchrof teďka vyčistí tuhle kontrolku s tím support parťákem. A Casey by opět chtěli fightit, Kaliste ještě nemá svůj první item. Zatímco Supa ten má statek Shifferedy. Na druhou stranu Seiken chce nejít na midu, kde ten trend na něj ale nedosáhne, tohle bylo zase těsně.
No, Movistar Raiders teď musí využít těch power spikeů. Dokud Zeri má Static Shift a Yasuo nemá nic, hlavně i Targamas ještě nemá dokončený svůj mytický item, tak tady Movistar Raiders klidně můžou do toho bot lane trochu víc investovat. My jsme se o tom bavili. Tohle jsou dvě hodně bot-centrický, dva hodně bot-centrický týmy. Opravdu Kalista a Targamas by měly být napřed ve většině scénářů, které Karmin Corp chtějí hrát. A na druhé straně Supa a Alvaro, kolem těch se staví většina i těch draftů. Supa si teď musí dát trošku pozor, ale vždycky může odfrčet přes zeď. Isma dále pokračuje na Sejk na fantastický CC lock. Freskovi si flashne a shutdown jde znovu pro Španělsko. No, Isma tam eventuálně ten gank prorval i úspěšně. Supa půjde pod svou věž. To opatrně ví, že stačí jenom počkat na svýho midlanera. Alvaro chytá Kalisteho. Alvaro pokračuje, Supa hned popuje ultimátku, Isma je poblíž, za vteřinu tam bude mít i flash. Kaliste to otáčí se svým tornádem a Supa padá k zemi. Targamas vystílá Dawning Shadows a trade jeden za jednoho. Tohle je skvělý pro K-Core, protože ta situace vypadala mnohem děsivěji. Tohle je neskutečný, vypadalo to zprvu, že Kaliste dělá velkou chybu. Taky pěkným tradu, ale kamo má ještě dost životu. Smrt mu úplně nehrozí, čeká na to, až bude mít dost peněz na reset. Nakonec to nebude Tormail Rush, bude to do gameplety, potom je Bramble Vestě, ale situace na botline fantasticky zahráno od KC. To je Yasuo, ze kterého opravdu můžeš vytřískat maximum, což právě KC udělali, a i když to zpočátku mohlo vypadat jako chyba Kalisteho, no tak Yasuo je zrovna ta postava, která se z toho vždycky nějak může ještě vymanout a tradenout kill. Skvělej gank, který Izmovi nakonec prošel, chainy byly zablokovaný minionem, což byla trochu škoda, ale nakonec flash Emperor's Device stačili. Tady znovu vidíme ten play a Movistar Raiders byli trochu netrpěliví, protože nepočkali na ten pohyb svého midlanera, ale pořád to byla 3v2, když si říkáš, to hraješ Yasuo na půlce životu, ale tohle trefený tornádo, to se stalo osudovým. Marksman Movistar Raiders a i díky tomu si myslím, že nepadl ten Drake. Jak my půjdeme na live, nevidím tam indikátor na draka, takže KC obehráli 2v3 a tím pádem zachránili ten objektiv. Mark ale v izolaci vytřískal celou věž a to je hodně pěkné. No, teď se do něho Kabo pustí, má all out dispozici, kdyby Marky ho chtěl vytáhnout, ale Marky víme, že klidně odpoví Dominem. Dokonce s ním bude začínat a v tuhle chvíli Kabo bude jen spokojen s tím, že forsnul Renekton'ovi ultimátku. 1000 goldů na top lane, 1300 poté pro Targama, ale říkám, dokud my neuvidíme ty total goldy, tak se hrozně těžko posuzuje, jestli Targama z tuhle chvíli je třeba bohatší než Supa. Tam bych řekl, že to bude možná dost podobně. Ale Targamas je ve vedení, má dokončený Eclipse a Senna víme, že v tomhle zápase silná bude. Jo, a ta Senna vypadá se hrozně dobře pro Targama. Teď to je s Yasuem, před ní to bylo snílo, ale Targama má skvělou hru, že když on sám třeba v tom duelu proti týmu Go s Kamiliem nebyl úplně v komfortu do začátku, tam se mu nedařilo. Ale jakmile se dostala tu Sennu, to vypadalo úplně jinak, to bylo o dost lepší a tohle je opravdu jedna z těch skvělých her supporta týmu KC na tomhle specifickém peku. Krof koukal po Alvarovi, že by třeba otevřel fight. Kabo Shard, on tam mlátí dva hráče. Tupa je vytažen. Tohle bylo možná ale příliš. Tupa musí flashnout, ještě ho tam trefí do Dawning Shadows od Targama. Supa nemůže úplně fightit, nemá flash. V tuhle chvíli už mu vyprchává ultimátka, ale tornádo znovu trefuje. Alvaro za to platí svým životem. Isma taktéž musí flashnout a Karmin Corp. Kdykoliv se grupnou takhle v pěti, tak ta jejich kompozice vypadá fakt dobře. Je to tak, Casey zatím. Nechci říct, bude přehrávají Movistar Raiders, ale na to Yasu asi zatím nepodařilo najít úplně dobrou odpověď, ale to opakovaně nachází klíčový knock-upy, tak tam má free hituje a nebylo tam ani moc, nebyly tam podařený pokusy se dostat na tu Sennu. Movistar Raiders tím, že přišel se o supporta, tak objektiv pouští, riskuje proti Kabo Shardovi, který nemá ultimátku, tam nebude tak moc poškození, ale Kabo Shard bude schopný aspoň prozatím ubránit tu raidničku. Ještě jsme viděli celkový damage a jde vidět, že opravdu každý se zapojil do téhle hry. Tady se nikdo nenudí, Tupa chycený, dostane nok, Kalista ještě nemá ultimátu, nepotřebuje, tohle je jenom right click. Za right clickem a Kalista si bere solo kill na Supovi. Tady vidíme sílu Yasuo a taky asi vidíme důvod, proč si Kalista tolik na Yasuovi do zdary věřil. Ale Supa s tímhle bez flashe, bez ultimátky nemohl skoro nic udělat a jinak fantasticky zahraný od nováčka týmu K-Corp. Karmin Corp ale na nic nečekají, Herald vykástený na midlane, tohle by mělo otevřít první věž pro Karmin Corp. Deathbreak Guildy celkově už brali Movistar Raiders na top lane. No a hra 18-10, skoro vyrovnaná, opravdu týmy dělí 700 goldů. Což takhle na eventu, obrovské aréně,
ve 20. minutě. Je absolutní paráda. Freskovi na dvou itemech jako první hráč Cosmic do Everfrostu. Takže na Freskoviho to teď rozhodně musíme koukat. Bohužel pro Movistar Raiders, tak teď tam není úplně objektiv, o který se dá hrát. Mm-hmm. Jo, znovu dostaneme replay, ta situace nemluví, kdy Kabo to možná trošičku přehnal. Do dvou hráčů, ale mělo s mobility, aby se toho ještě vyvázel naživu. Jsme pak s ultimátkou, ale tam nebyl úplně follow-up, a byl to Alvaro, kterýho si Kaleste našel. Další knock-up, další klíčový tornádo. A pak už jenom se sekáno. 16-letý Kaleste na stage před jeho největším zápasem 17. jeho kariéry. Už 17. Největším publikem. Už má 17, jo? Okay, jo, okay. Ale fakt pár dní, myslím, jo, že nějaký 28. august je... Tak to ale jsi už je zároveň. Ale jo, je takhle čerstvě 17, tak Kaleste na sobě nenechává dát znát jakoukoliv nervozitu nebo nějakou nejistotu. Kaleste tam prostě bruslí s tím Yasuem, skillcheckuje 2v3. Gauntleta pro Yasua. No, výborný, jo, hodně zajímavý build. Tak to se teda přiznám, že to je asi poprvé v životě, co vidím Yasua z Gauntletu. Potom jako Mythic Revorku, nevím, jestli někdo hrál předtím možná, jo, ale... Já jsem to hrával ještě v hodně staré době, když to bylo Frozen Mallet, jo, ale to je třeba 8 let zpátky. Tak to je hodně bláznivý, ale je pravda, že ten slow máš velký a je dobře, že zmiňuješ tu maletu, protože k tomu by se to určitě dalo do určité míry přerovnat, sice ten slow nemáš permanentně, že jo, máš ho na každý ten Sheen Proc a uděláš tam tu zónu, ale je to asi takovej novodobý jako Frozen Mallet, Iceborne Gauntlet Yasuo. No, Movistar Raiders teď ve třech se musí stáhnout do spodní strany řeky. Teleport přichází od Markyho. Freskovi je pořád hrozně silný a je to jediný hráč v tuhle chvíli na dvou itemech. Na druhé straně je ale Targamas, který je dost silný. Tady je na flashování od Synchrofa. Marky je v problémech, má ještě dominu. Seiken pohodí rovnou čtyři hráče a Marky zvládá utíct pryč. Tornádo sice trefuje, tady ale Kaleste nemůže vykliknout Last Breath a pokračovat dál. Ve Star Raiders těch cooldownů tam není tolik. Supa svoji ultimátku má, na druhé straně je to hlavně Kabošard. Freskovi skáče dopředu, popnutá zóna a Supa může autoatakovat. První kill, ale padá pro Kabošarda. Kaleste tancuje mezi trojicí hráčů, ale tohle už je čistka. Karmin Corp to znovu našli, root na Markyho. Ten se ještě dokáže, nedokáže dostat pryč a Seiken si odnáší double kill. K-Corp finally vzali i draka. A obrovská jízda, znovu 5-1-2 Azir a Karmin Corp, když jdou do těch 5v5, tak to je prostě clean. Je to tak, zatím největší a nejdůležitější fight téhle první mapy, grand finále má Masters, Casey jdou do vedení 3000 gólů. Rovnou Baron po prvním drakovi. Jo, powerplay tam bude teďka ready, Kaleste úplně vysmátej a spokojený, že Casey to jde první mapu. Francouzští fanoušci a fanoušci Casey jsou naprosto extatičtí. A Alvaro, ten nemá jak zastavit tohle Barona, Synchrof to samozřejmě pojistí. Výtečná hra, v těch fightech se rozhodlo. Tady byl klíčový Targamas, který se svým flashem vybejtil ultimátky, nebo spíš Movistar Rider se snažil dostat na tu senu. Tady to uvidíme znovu, ale jakmile Targamas flashnul, spalil ty dva cooldowny, tak to jsou skvělé zprávy pro Casey. To bylo teda předtím, tohle už je po té sekvenci, ale že jo, Targamas zůstával safe, ten na free hituje z dálky. A i když Casey šel docela nízko, co se týká životu, jako dva hráči tam malem padli. Nakonec ten fight zvládli, Seiken a Targamas měli všechen prostor, co si jenom mohli přát. Já jsem ještě trošku přemýšlel nad tím buildem pro Yasua a když se vlastně podíváme na tým Movistar Raiders, tak Yasuo do Zeri očividně funguje dost dobře pro Kalesteho. A Zeri, jo, ona výborně kajtí, ale taky ten range není úplně nějaký extrémní a vlastně jako kdokoliv jiný, tak nedává Yasovi outrange. Takže možná jo, i z tohohle důvodu, že ty slowy můžeš dost protáčet, máš tu kombinaci se Senou. Teď ale Sena je v problémech. Targamas dostává obrovský CC lock, ale je to Kaleste, který Last Breath nakonec najde. A jak jsme říkali, Seiken je feedlej na Azirovi a pokud najdeš tornádu, pokud najdeš knockup na tolik hráčů, můžeš vyčistit fight a s tímhle Supa nemá moc co dělat. Má sice flash, ten by si tady ale asi měl ponechat proti dvojici hráčů. Zbytek Karmin Corp, Baronem Nashorem, teď tlačí na mid lane. No ale Supa, ten bude mít těžkou cestu, aby tady přežil. Mm-hmm. Jo, jo, Supa se projde po nepřátelské džungli, tohle je taková escape roomka, že jo? Ale myslím si, že tohle úplně dobrý východisko nemá. Koupíš se možná nějaký čas, ok, Supa to zkouší, ale teďka už dostane kleště od Synchrofa i Kalisteho. Killing speed pro mladého marksmana Casey. A tohle jenom válec, Movistar Raiders sice našli Targama, našli tu Senu, která neměla flash,
No ale to je, v tom je to to nejhorší, když řekneš, odchytíme Senu, super, což se podařilo. A ty pak vyjázíš všechno jenom na enemy supporta. A pak je tam Yasuo nedočinej, Azir nedočinej. A jsou to KZ, který se prostě jenom začnou valit kupředu a Movistar Riders došlo palivo po tom prvním engage. Hmm. Supa koupil dost času, aspoň na to, aby vyplýtval dobrých půl minuty z Barona Nashora. Jo, pořád, ale ten gold lead je jako obrovský. Nebo není to ještě nehratelný, v tuhle chvíli něco kolem 7000. Problém je, když se na to podíváme, tak ty goldy jsou pro Keiko, nebo ty výhody, rozložený úplně perfekt. Mm, jo, je to tak. Na tom damage si myslím, že můžeme z toho vyvodit, že Freskovi ten Sylas asi úplně nezafungoval. Samozřejmě poukující long range champ jako Azir vždycky bude mít asi víc damage než Sylas, ale ten Sylas pick zatím nebyl klíčový, jako třeba být mohl. Odchyt, ten na Ezmu, tohle by měla být naprostá brnkačka pro Karmín Corp. Kleste na Rampage a KC už se blíží do nepřátelské báze. Chtěli by velice, velice brzo zakončit tu první mapu. Začít grand finále úspěšně. To velká jízda, Karmín Corp, opravdu slyšíme. Je to je fanoušky, kteří teď ženou svůj tým kupředu. Vlna na midlane úplně není. K-Corp se budou muset spokojit pouze v uvozovkách, pouze s top lane inhibitorem. Tohle Movistar Raiders nemají jak odpovídat. Tuhle chvíle ta hra už je hrozně těžká. Seiken vede o dva levely, Kaliste vede o dva levely. A Targamas nejspíš v bázi bude mít svůj druhý item. Teď K-Corp ale těch Heldbarů třeba nemají tolik, Isma už je na mapě. Alvaro musí popnout svoji ultimátku. Movistar Raiders by tam chtěli hledat nějaké to poškození. Tady je Dawning Shadows a zabít Kabošarda. Se zatím zdá jako nemožný úkol a Kaliste, ten si tady půjde smlsnout na Freskovyho. Dawning Shadow z jeho strany sice přijde, ale tady už je Seiken. Kaliste má double kill a Karmín Corp. Kabošard bude portit a možná můžou zkusit i finish. No, já si myslím, že KC už klidně můžou tuhle hru dokončit. Přemýšlet, co, jak budou úspěšně pokračovat do té druhé, protože jsou to Movistar Riders. Teďka úplně nestíhají. Tady přijde je ten teleport. Kašlat tam bydlej Nebitor, tady jdeme rovnou po Nexusu. První Nexusová věž padá, Alvaro nemá své cooldowny, nemá svoji ultimátku a Marky je v tuhle chvíli bez života. Alvaro to zkouší, ale ne Montpellier. Karmín Corp berou první hru a jdou do vedení v série 1-0 za pouhých 26 minut. No, KC to zmákli a výborná první hra od nich. Early game ta byla hodně vyrovnaná, ale pak ten mid game přišlo na fighty a tam KC dominovali jeden za druhým. Bylo tam hodně třeba i nepořádaných ultimátek ze strany Movistar Riders. Zatímco ta jistota té exekuci a v tom team fighting si myslím, že byla o dost vyšší ze strany francouzské jedničky a šla určitě znát. Movistar Riders ale právě se early game, myslím si, že se na nich nepodepsala nějaká nervozita z toho crowdu, z toho začátku, což si myslím, že je docela dobrá zpráva, ale máš o čem přemýšlet do té druhé mapy. Hlavně ten Yasuo, specificky Yasuo, byl jasně připravený jako odpověď do Zery, protože víš, že Supa Zery hraje, když Zery bude open, taky nejspíš Supa pikne jako preferovanýho marksmana. No, KC vytasili Jozívka a můžou to udělat klidně znovu, pokud by se Supa vrátil k té Zery. Já s tebou nebudu úplně souhlasit v rámci té nervozity. Samozřejmě early game byla vyrovnaná, ale já když se podívám na ty drafty, tak byl tam Sejuani, Sejles, Renekton, což je hodně skirmishující early game kompozice, nebo potřebuješ hledat ty skirmiše. A z začátku Isma, když hledal ty dobrý genky, tak přicházely poměrně misplaynutý ultimátky. A šlo vidět, jo, že jakmile Movistar Raiders nedokázali úplně ty situace otevřít, tak se jim to začalo bortit. A je to za mě velká škoda, protože Karmín Corp ti nám jednoznačně ukázali, že ten crowd je jejich, že dokážou pracovat s tím, co jim vlastně ten šestej, v uvozovkách šestej hráč tady dává. A Movistar Raiders, nemyslím si, že to bylo úplně jako brutální sesypání, s tím souhlasím, ale myslím si, že ty nervíky tam šly vidět a vlastně s tou tvojí kompozicí si toho tolik neudělal. Jo, je to asi jo, asi ti dám za pravdu, protože pak ty nepodařený engage právě, ať už měl sraka na Sejuu, měl zhromadu způsobu, jak právě trstat tu Senu, trstat, je to Yasuo, že jo, to Yasuo, který hraje proti Renskovi, Rakanovi, Sejuani, to nezní jako úplně zábava, tam je jako milion stunů, co by mohlo přijít Kalistumu na hlavu, místo toho to byl Kaliste, který už od začátku přehrál Movistar Raiders, dokonce i v nepříznivých situacích, v těch 2-3. Takže jde vidět, že KC opravdu mají připravený tady ty, někdo by tomu řekl jako cheesy strategie, takový sejrařiny, někdo by tomu řekl jinak, ale ať už to nazýváte jakoliv, tak to funguje.
funguje to výborně a je to hrozná komplikace v draftu, protože teďka máš další problém, který musíš řešit, ale bane, ty máš jenom tři, jedním už řešíš tu Neela a jestli jako KC dojdou třeba do stavu, kde budeš muset dávat jako tři bany na čampy, který nikdo jiný nehraje a pak projde hromada upí čampu, tak třeba nějaký tradeneš naspátek, ale myslím si, že ten draft bude velice zajímavý a jsem sám dost zvědavý. Dostáváme do té druhé hry. Tady máme trochu hieroglyfy, tady máme trochu Minecrafty Enchanting Table vlevo, ale to nám vůbec nevadí, damage vidíme dobře a taky pak, jakmile už začaly KC vyhrávat ty fighty, tak to byl jenom válec. Ale nejméně asi fuknul ten Sideless, to si myslím, že je něco, k čemu se už Movistar Riders nevrátí. Tuhle sérii, že to byla taková zkouška, že se tak oťukáš KC do první hry, ale to nám zafungovalo, že si myslím, že půjdeme pro nějakýho víc metastandardního midlaner. Protože Sideless se teďka opravdu jako nikdo nehraje, ani tím nebyli Movistar Riders jako nějak extrémně signature. Jo, asi ono to bylo podle mě k té Sejuani opravdu, že se nalepíš na svý soupeře, smysl tam jak tak je, ale proti Sejknovýmu Azerovi. Jako to je jeho nejlepší pick a já jsem rád, že jsi to otevřel i těma banama. Tam je Maokai, Talia a Neela v první rotaci. Víš, že v Neelách můžeš hrát s Rakanem jako K-Core, nebo ty víš, že tvoji soupeři to hrajou s Rakanem, očividně Senu hraješ se vším a Sejken jako na Azerovi je možná nejlepší hráč v IRL, co se týče čistě tohohle jednoho čempiona, protože já si pamatuju, kdykoliv hrál Sejken Azera, tak K-Core měli tituly. No. A najednou zavoneš tyhle tři čempy a zase prochází Maokai, prochází ta Talia, prochází toho hrozně moc. A Movistar Raiders teď za mě aspoň budou muset čarovat i z té své strany a nejenom čekat na to, co na draftí K-Corp. Jo, jo, hlavní je, když tam byla nějaká menší nervozita, tak to oklepat, že jo, a dát to zase dohromady, věřit si pořád po zbytek té série, kde hrozně na začátku to nepadlo, takže by Movistar Raiders úplně nějak zaostávali, ta midgame to už byl jiný příběh, ale jak jsme předpokládali, tahle série, sice KC, možná podle očekávání otevírají s první mapou, ale myslím si, že Movistar Raiders nám ještě mají co. Já doufám, že taky. Pojďme si dát krátkou pauzu a po ní druhé utkání finále MMA Masters mezi Karmin Corp a Movistar Raiders.